Asi bych mohla jít nakoupit. Jo, asi jo, půjdu. Tak já vypnu telku a jdu. Konečně jedem. Hele, tady je nějaký bezdomovec. Dobrý, já se pro něj vrátím potom. Tak jo, už jsme tady, já jdu něco nakoupit teda. Ještě se musím vrátit pro košík. Tak něco jsem nakoupila. Dobrý, no. Tak tady paní Marko je dobrý, už dám to do kufru. A pojedu se podívat na toho bezdomovce. Tak už jsem tady, já jdu se na něho podívat. Ahoj, nechceš jít ke mně domů? Tak jo, tak pojď. Dobrý, už jsem zaparkovala, tak pojď. Koukej, jo, tady jdem nahoru. Tady budeš mít pokoj, nebo můžeš si vybrat, z jakých pokojů chceš. A tady máš záchod a umyvadlo. Ahoj, dobře, tak jo. Ty tady máš krásný, děkuji ti moc za to, že mě tady necháš ubydlenou na chvilku.